Takže máme tu další neděli a to znamená další rozkecáno. Zdraví tě Vilko, zo moje to je Práža, ahoj. Ahoj, ahoj. <laughs> Rozbitý. Takže dnes tu máme 13 tém, budeme se bavit o Etovi, o Watfordi, o Manchester City, Ramosovi, Royceovi, Fekirovi, Ronaldovi, Decheovi. A můžeme asi rovno začať prvou témou však. Určitě, určitě. A na nic bych nečekal. <laughs> Samuel Eto oznámil vo svojich 38 rokoch konec kariéry. Samo leto 14 klubov v sedmi zemích. Trojnásobný vítěz Ligy mistrů prožil své nejlepší leta v Barceloně a Interu Milán a naposledy působil v katarské Lize. Čiže asi taky nějaký úvod. Kámo, chci na co jsem se teďka vzpomněl. <laughs> na to prvku, že opakujem prvku. Jo, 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 úplně jsem čekal, jestli to řekneš oznámil konec kariéry. Samo oznámil konec kariéry. <laughs> asi se shodneme, že Eto patří k jedním z nejlepších afrických futbolistů možná celé historie. Mm -hmm. Do nějaké top 5 bychom ho asi obchali. Mohu že top 5. Jakoby top... asi možná i jo, no. Top 10 určitě. A na top 5 bych bychom se asi museli trochu hlouběji na tým zamyslet. Tak, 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 to je ono. ale, ale určitě jako jeden z nejlepších. keď si vezmeš máš tam Drogbu. Mm -hmm. Který je vysoko potom ještě v minulosti byl ten vítěz zlaté lopty, Vea. Jo, já třeba, já třeba za mě, já extrémně vysoko řadím třeba 1 i když to prostě není ofenzivní hráč, ale pro mě, jako ex, ve své době, extrémně dobrý hráč. No ale dělej ale k toho, víš, už nemáš potom Vea. Nemáš, no tak pak máš ty ty ze, sou, ze současnosti, že jo. No, ale ty ještě asi se to můžu rovnat. Ne, to ne, no, to statistiky no. prostě v Barce, by to bylo hovědo prostě. Jo, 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 určitě. Ale jo, tak takhle, zpětně, z těch, co ukončili kariéru, tak zatím top, tak top 5 asi určitě, no. No, určitě. Ještě možno já, já tu vysoko. Určitě taky, no. Ten, ten byl výborný ve své době. Ono těch hráčů jako bude víc, ono z Afriky, nebo v Africe bylo spoustu skvělých fotbalistů. No, ale většinou to je tak, že uh, každá krajina má jedného max dvoch. Mm -hmm. A potom to je taký príjmer. No Ja vlastne teraz som robil to video, vieš, najlepší hráč každého štátu, ne? Jo. <laughs> a prostě, keď si prišiel na tie africké krajiny, Aha. tak tam vážne boli jeden, dvaja možnost, jedné krajiny, málo hmm. kedy prostě ale ten výber byl väčšinou jednoduchý. Hmm. Samozřejmě, keď si mal krajinu, já ja neviem. Mám to tu otvorené, keď si mal krajinu, hej, že Zimbabwe. Hej. No. Tak. Máš tam jedného hráča, čo je v Villa, a to je tak všetko. Aha. A třeba Senegale, ale je dobrý, ne? Tam, no nebo... Senegal tam mal, tam mal dvoch. Alebo Právě. Lebo tam je kulibali ne? A je tam... Mane. Tento Mane, hej. No ale máš dvoch, prostě ten výber je ťažký tím, či dáš Maneho, alebo Kulibaliho, Ale zvyšok prostě, prostě nič, prostě díra no, velká, obrovská. Souhlasno. Čiže tak. Máme tam i nějaké zajímavosti k tomu Etovi. Yes, uh, máme tady, že byl čtyřikrát zvolen nejlepším fotbalistou Afriky. Na kontě má i 118 zápasů v barvách Kamerunu a dvakrát vyhrál africký pohár v roce 2000 a 2002, což už je, ty vole, to je extrémně dlouho, když tak vemeš. No. Ty vole, to je skoro 20 let, ty vole. <laughs> to je hustý. No a co se týče ještě nějakých klubových trofejí, tak s Barcou vyhrál třikrát španělskou ligu, dvakrát ligu mistrů a během pěti sezón v Barce střelil 130 gólů. A jedna taká zajímavost, která podle mě se úplně za stolik moc neví, tak v roce 2000 získal v Sydney olympijský zlato. Ne v pěti mm. boji, ale jenom ve fotbale. <laughs> a či, mě tak jinak napadlo, jak jsem, já jsem toho Eta dával aj do Vilkovin, které vyšly včera, čiže vlastně dneska, jako to točíme, len výjdu. Mm -hmm. A tam prostě bylo, že Eto hral za Real. Strašně krátkou dobu, ale dokonce tam pri něm blíká, že aj vyhrál Ligu majstrov s Realom. Fahak? No, prostě to byl rok, vieš, United vyhráli 99. Ale to bylo on... tak, že on vôbec nehrál, ne? Jako, toto, já vím, že... toto právě, že nevím, či reálně to získal ako aj nejakú tú medailu, že či bol na súpiske alebo niečo, tom, ale prostě, keď si odvím. otvoríš Transfermarkt, tak pri Etovi svieti víťaz majstrov za Real Madrid. Aha, tak to je divné. Ale čo tam odohral, koľko, netuším. Aha. Ale tak mi tým, tým pádom doplo, že taký námed na video, že hráči, ktorí hráli v, v kluboch a oni o tom nevieš, vieš prostě, ja neviem. Aha, jo hej, ty vole to by bylo dobrý video, kam to udělej. Víš, že prostě nevím, prostě nějaký hráč, že byl v tom klube a, a víš, byl tam možno v mladom věku, možná jako Mata, víš, když byl v Reále, ale uh -huh, odišel mať. Uh -huh. No jasně. A veľa ľudí ani že Mata byl v podstatě odchovanec, uh, skoro, skoro odchovanec reál. Reálu. Uh -huh, uh -huh. Čiže to ma tak napadlo. Jo, jo, jo hej, to mi přijde určitě fajn, to bych udělal no, něco no. takového, máš na příští týden téma aspoň. No už další, další týždeň mám už celý. No nebo tak na ten. <laughs> ale to je skvělý, to bude zajímavý. No, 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 no to mi tak napadlo. OK. A co se, co se, týče ještě toho ETA, tak já si myslím, že on no, si to možná trošku, víš, jak do, do, toho Ruska? No prostě projekt Machačkala, to je další video, to mi těž napadlo. Pamatuješ si, oni nějak začali kupovat ty hráčů ale. Ne? Jo, jo, oni tam nakopili fakt jako skvělí hráče, že jo, ale Potom to krachlo. Právě no, pak to krachlo a já si myslím, že on si tím hrozně zabrzdil zbytečně kariéru. Že on samozřejmě i tak měl úžasnou kariéru, ale mohla být ještě mnohem, mnohem lepší, no. No, čo? No, no, jenom že to, že, že prostě ta kariéra mohla být ještě lepší. Víš, že by no, nešel do Ruska. No, išel za prachmi, no. No, jasný, šel za prachami. Já zrobím o té Machačka asi nějaké video, že prostě jako nakupili, alebo něco také. Hmm, hmm. Že jaký hráči tam byli, tam, tam byli nějaký Rusi, tam hráli taky, oni těch Rusov dobrých pokupili, ETA pokupili. William tam byl, myslím. Nemali ty je? Ne Kar Kar Karlosa tam, ať se mi to zdá, už Já myslím, Němali, že tam Karlo. byl Karluš, ale já myslím, že tam byl jako trenér, týba, ne jako hráč. Jako Aj. hráč to je blbost, už by byl hrozně starý, ale já myslím, že tam byl jako trenér. Ale... To ty vole, teďka on tam bude mysl... on tam bude hrát. Myslíš, že tam byl, ale to bylo jako nějaký jako už úplně na konci kariéry. Jeden no? rok, jeden rok. Aha. Hm, no. Dívo, taky hustý, no. Karluše prostě víc. ty vole, jedno. Jsou to frajery. Yes. další. Ty je další. Uh, son dajč se sejde s Drinkwaterem ohledně nočního útoku. Vždycky <laughs> to. Tyto věty musíme upravit, ty vole, <laughs> protože tam prostě, <laughs> víš to. Tomáš, no, uh, ve zkratce, řídil podlivem alkoholu, nebo neřídil, ne, že řídil, ale byl podlivem alkoholu napaden přednočním klubem v Manchesteru několika muži. On v minulosti už řídil podlivem alkoholu, tentokrát... ten No, vlastně drink vodka. Jo, drink vodka, no, bar to bar záložník a teďka nebyl teda chycen při tom, že by řídil, ale nějak se popral v klubu nebo byl napadený, něco takového. A bude se to samozřejmě řešit, protože je to už jeho několikátý incident, kdy, kdy se prostě byl ožrat. Což na profesionální fotbalistu není úplně profesionální, ale už má asi vyděláno, abych řekl, že ten týpek už vůbec nemá motivaci. Víš co, vyhrál s Lestrem titul, pak šel do Chelsea a tím si myslím, že totálně ztratil motivaci. Víš, že už ne, nemá nikomu co dokazovat, a hlavně nemá, nemá sobě co dokazovat, což je ten problém. V momentě, kdy ztratíš nějakou tu vášeň, tu tohu, sám sobě něco dokázat, tak to můžeš rovnou zablit. to je konec prostě. To už s tím nic neuděláš. No. A jinak tady, že Chelsea si je incidentu vědomá a jsou s hráčem v pravidelném kontaktu, nicméně nechávají a se s tím vypořádají v Barnley. Ve zkratce Chelsea prostě už ani nezajímá, co Drinkwater dělá. Oni se ho potřebují zbavit. To je jejich jediný zájem, že jo? Asi tak. No a co se týče hostování, tak prej by se rušit nemělo, ale bude asi záležet podle toho, jak dopadne ten osobní rozhovor Drinkwatera, a, a, pak se to uvidí. Hej, já, já, bych třeba ani nedivil, kdyby z toho hostování jako zrušilo, Protože už je to jeho několikátý problém, víš co? No jasno. No, takže tak můžeš tam říct hráče, který měli taky problémy se zákonem. Joey Barton, klasik. <laughs> po pouličnej bitce, kdy si strávil přes dva měsíce v vězení. Hm. Adam Johnson za sex s 15 letou, holkou, byl futbolista odsouzen na 6 let, po ho toho byl prepuštěn. Pořád má asistenci jak Lingard. Tak, tak. Tony jeden z května 1990 boural a celkem 27krát prekročil povolenou rychlost. Hmm, Patrick No jo, ale počkej, jenom sorry, ale jakože překročená rychlost jako by je v klidu, když nepiješ alkohol, ty vole, zatím. Kam ale 27krát. No jo, ty vole, tak... To je dost nezodpovědné. No jakoby jo, no, ale... Ale to pro mě třeba není. Jako záleží, o kolik to překročil, že jo. Jestli, je ho je ve městě 300, tak je to blbý. Ale ty ve místo 50, je už 60, tak to jsou vždycky jaký přestupky, ty ve, že víš co. Ale jako by není to úplně OK, ale myslím si, že jsou horší věci než. Že je to detailně rozpísané, to je fakt. <laughs> tak, no, právě. No, máme tu ještě besta, klasika, slabost pro alkohol, co si budeme hovořit. A právě pod jeho vplyvem spáchal činy, za které byl poslán na 3 měsíce do vězení. Hmm. Ty si celý den čas robiť o video, dokonce si dával i komentáre, aby ľudia písali a nakoniec to neurobil. Uh, víš proč? Já měl totiž celý to video sepsaný. Bylo to asi na nějakých 25 minut. <laughs> a pak jsem si vyměnil kompá, co jsem mi to smazalo. <laughs> Takže hrozně skvělý, hrozně fantastický. A... Ale ty si někdy toho besta už vydával někde, ne? Já vím, ale já nevím, kde to je právě. Já, pr já jsem to právě udělal tak, že jak jsem třeba 3-4 roky zpátky, co jsem psal o tom bestovi, fakt třeba ty 15 stránkový Word a dával jsem to jako e-book. No a ten 15 stránkový Word jsem vzal, osekal jsem ho prostě na, třeba na půlku a vybral jsem z toho jenom to nejzajímavější, plus jsem tam přidal nějaký nové věci a pak se mi to smazalo, že jo. Nebo respektive mi se to nesmazalo, já jenom prostě jsem si koupil novýho kompa a zapomněl jsem, že tohle jsem měl uložený v jiný složce, než složky, který já jsem si bral do toho nového kompu, nebo který jsem si přehrával, víš co, přes, přes Google disk. Takže to se trošku nepovedlo. Já už jsem to, to našel. Jo, tak mi to pošli. Já to udělám asi. 2015. Jsem to psal, jo? Mhm, mm ale Kterou... nevím, aké ako veľmi osekané to je na tom webe, ale... No kámo, není to osekané. Kone ok, to? 15 strán to asi nie je, ale... Myslím si, že také... No, dost to je, kámo, dost to je dlhé. Mm. Tak mi to ja si přesně tam ako si to písal. No. Takže presne som vedel, kde to nájdem a aj som to hneď našiel do sekundy. Kámo, bude to mať dosť veľký tento. Když to tak narýchlo hodím do do Wordu, hej. No. Snad mi to skopíruje teraz. No, samozřejmě, že mi to neskopírovalo. Počkaj. <laughs> Peťa, <já> můžeš niečo <sk> robiť, luska, alebo niečo. Lúsk, <laughs> No, tak som to chytil. Bude to aj s nejakými reklamami a s ale to je nepodstatné. Chytím toho besta. Joji, Joji. Ty vole, dokým to skopiruje. No a s nějakými fotkami a tak a písmo je nějaká písmo je jaké? Nějaká dvanáctka, osem strán. Mhm. Mm Čiže když tam osekáš to, bla bla bla, tak také 16 17 minutové video určitě. No, tak to by bylo taky zajímavý, no. <laughs> no. <laughs> Ale uvidíme, můžeme můžem to zkusit, když osekám, víš, nějaké ty části, tak proč ne, možná. Čiže tak. <laughs> To tak napadlo, při tom bestovi. No, jasný, jasný, no. OK, a jinak tam přeskočil se akorát Klajvrta. No, v roku 1996, 6, jsem se narodil vtedy, 100 km rychlosti se zrazil v městě s jiným autem, kde zomrel jiný vodič. No, tak to byl riadný, jakože. Ty vole 100 km v městě. Je dobrý no. No, Každopádně, já si myslím, že takovýchhle problémů bylo i víc, že prostě fotbalisti... No já jsem to ale nějaký výcuc. No jasně, některý, někteří to prostě mají takhle v sobě. A nebo prostě ono je to o tom, že ono v momentě, kdy ztratíš motivaci a máš spoustu peněz, tak reálně víš co, co potom jako chceš dělat. Víš, jako že reálně prostě neděláš nic jako což je prostě právě takový to ono do momentu, kdy, kdy máš tu motivaci, makáš na sobě, tak prakticky na tyhle věci nemáš čas, ale potom právě když se to zvrtne, tak už právě dochází k těm bankrotům většinou až po kariéře, no po konci kariéry ale některý to zvládnou ještě i během té kariéry no. Každopádně máme tady další téma a Watford propustil Garciu a Garciu Jo, sorry, Graciu a jmenoval svého bývalého trenéra uh, Sancheze Florese. Ty vole, toto. No, uh, v minulé sezóně jsme odehráli nejlepší sezónu v historii Watfordu. A i proto má překvapilo nečekané oznámení klubu, který se mnou rozhodl ukončit kontrakt iba po čtyřech odohraných zápasech nové sezóny. Hmm. Je to fotbal, uh, mě to překvapuje. Ale reálně posledních 10 zápasů, myslím, že vyhrali baras. No jasný no, ale hej, já si myslím, že tohle už se v Watfordu jednou stalo a nevím s kým to bylo, ale oni taky měli hrozně dobrou sezonu, ale měli špatný konec sezony a začátek sezony a já myslím, že to bylo právě pod tím Floresem mm. a kvůli tomu ho vyhodili, prostě kvůli té stejné věci. Hej, mě se třeba jako Watford nebo respektive chování Watfordu jako klubu vůbec nelíbí, Proto tam, tam prakticky moc, moc často se tam až za mě mění ty trenéři no a v situacích, kdy to není úplně potřeba, protože co si budeme povídat, Watford prostě nemá úplně ten kádr, aby měli hrát, aby mohli hrát o to, dejme tomu, sedmý, osmý místo a přesto se tam jako dostávají, že jo. Protože Watford nemá dobrý tým? Neříkám, že mají dobrý tým, ale v porovnání srovnej si ho s Lestrem a srovnej si ho s West a srovnej si ho s Wolves. Tak možno méně, ale jakože to jsou, dobré, ne? No to, že hráli no tak... dobře, ale to hráli dobře, protože měli dobrýho trenéra, že jo. Nebo víš, jakože, neříkám, že ten tým je špatný. myslím si, že desátý místo je pro ně úplně v pohodě, ale aby se dostali na to, dejme tomu, fakt to sedmý, osmý místo, těsné za top 6, tak na to si myslím, že nemají. A připadá mi to, že oni vyhazují ty trenéry podle toho, jak kdyby na to jako reálně měli. A víš, že by to bylo sklamání, že, že nejsou na tom sedmém, osmém místě. Mhm. Takže asi tak. No ale každopádně Javi Gracia má největší průměr získaných bodů na zápas. No. Nebo respektive stejný jako Flores. Tak, tak. 1,2, což jako není žádný zázrak, ale prostě je to Watford. jo. Takže. Když máš 1,2 na zápas, tak to máš. Když ti dáš krát 38 zápasů, tak ti vyjde celkom pěkné číslo, si myslím. Mm -hmm nie? Jo, jo. 1,2. Keby sme bavili iba o Premier League, tak máš 45 bodov, že si zachránený a tam reálne môžu byť aj nějaké zápasy kvázi z ligy, či z pohárov a taky, kde vlastne body nezískáváš, tam keď no, prehráš to až tak nevadí, čiže reálně se bavím o nejakých 50 bodových tréneroch. No jasný, ja jsme so, sa získali milý rok bodů. Přesně 50. No. <laughs> a skončili jedenáctý, no. A přesně před nimi byly i ty týmy, jak jsem zapomněl ještě na Everton teda. Byl tam West Ham, Leicester, Everton a Wolves, no. Watford je ten tým, který to tak dělí tu mimo top 6, by jsem povedal. Ale pod Watfordem už byly určitě slabší kluby. Také ty další vlny. No jasný, pak, pak, už byl Palace, že jo. Mm. A potom Palace, Bournemouth, Newcastle v... a tyto Newcast no, týmy. Jo, já to taky tak vidím, no, že, že, že Watford je, já bych to řekl takhle, že tam máš prostě top six, pak máš Wolves, Everton, Leicester, West Ham, pak nic, pak máš Watford, pak nic a zbytek tam mm. půjde. Asi tak. Myslím, ale že dlouhou top six dů... bychom věděli dělit ještě, ale tu bychom išli do velký, do velký No, jasně, vědě. jasně, mohli bychom dělit prostě, že Sipi City, Liverpool. Liverpool, pak ty, pak ty, no, pak nic, pak Tottenham, pak nic, a pak Arsenal, Chelsea, United a pak zbytek, no. Pak nic. Pak nic, no. Takže tak po čtyřku. Declan Rice. Není správný čas na odchod. Som šťastný. Nastupuji pravidelně a mám zvláštní vzťah s fanoušky West Hamu. Ohledně přestupových špekulací a přestupu do Manchester United. Abych byl úprimný, nezajímám se o to. Mám teprve 20 rokov, mám před sebou, mám pred sebou celou kariéru. Možná i skvelou. Soustředím se pouze na Westhem. Ham. Nechápejte mě špatně, myslím si, že mám schopnosti na to, aby hrál za takovýhle klub, Manchester United, ale vše je o načasování a myslím, že pro mě ten správný čas ještě nenastal. Mám se stále hodně co učit. Když zopakuje sezónu, tak odejde. Tak, přesně tak. Po sezóně si myslím, že odejde, pokud odehraje kvalitní ročník, tak po sezóně odejde. Ale já s tím, co on říká, i souhlasím. Já si myslím, že letos v letě on klidně mohl jít ale to, že ještě jeden rok odehraje v tom West Hamu, tak si myslím, že je jenom správný krok a bude mít o to silnější pozici příští, vyšší jako v létě zase. Mm, a myslím si, že je právě United ten klub, kde skončí. Je to hodně pravděpodobný, no. A ani teoreticky mě vlastně nenapadá žádný jiný fang. Jiný klub, no. Protože všichni mají řešený defenzivního záložníka, jakože všichni, ale. Musel by nastat nějaký odchod tak musel by nastat nějaký odchod někoho. No, Nejakým, ale to vlastně... no, nevím, Torejra by odišel z nebo něco No tak... jasný, no, ale víš co, Chelsea tam má Kanteho, Jorginha, Kovačiče, ty to mají úplně, jiné ty tam mají vlastně jako skoro nikoho, a Arsenal <laughs> no, tam má Torejru, že jo? No jo. Liverpool má Fabíňa. No. City má A robího. to, to No, si ty má Rodryho, to tam má asi čtyři. Prostě tam je Dyer, da, Wings, dom, Dombele, takže tam těch hráčů je víc než dost. Fanny já má stále. Ten myslím, že někam odešel, jo. Ne, odešel nikde. Nemám taky pocit, že jo. Ale zjistím to. Právě víš, jak, jak nakoupili tolik hráčů? Ne, tak furt je tam, jo. Je tam vážně. Tak ale mělo odejít někam, no. No tak má, ale tak vidíš, že nešel, no. To je blázen, tam vůbec nebude hrát, že jo, ale vůbec jako. No. On půjde v lednu, že jo, protože by mě překvapilo, kdyby si do ledna zahrál víc než dvakrát. Asi tak. Reálně, prostě po tom zranění už na to nemá, nebo ne, že nemá, ale prostě musí se do toho znova dostat a v té konkurenci, která je v Tottenhamu, plus jeho problémy s míčem na noze, tak to je jakoby skoro nehratelný. Že United, ty? United bude cesta asi. Já, ah, ty vole. Nikobě já po včerešku jsem dobře unavený. <laughs> Hej, teď úplně říkám, že tě neslyším, ne? No. <laughs> uvědomil, že jsem si vypl zvuk. <laughs> no. <laughs> Říkal jsi oh, něco? O, nic, Johnny. OK, ty vole, já opět říkám, a nevím, proč. Jo, já vím, jsem to udělal, protože já jsem si zapl Transfer Market a tam ti vyjíždí to video a já vždycky si vypínám zvuk, že mě vadí, jak to tam mluví, ne? Hej. A teďka jsem to a úplně zapomněl jsem ty, vole, že voláme. Nevadí, stává. Stává, no. A páté téma, výsledky Česka a Slovenska v kvalifikaci. První zápas Česko neudrželo vedení z Kosova a odjel s porážkou 1-2. To jsem tak a... zaregistroval dost velkou kritiku ale já jsem zápasy rap absolutně nesledoval, ani česká, já... ani slovenské, ja sa priznám. Ja tak, taký, ani jeden som neviděl. No, tak... Já jsem je... Ně... Ja Maďarsko pozerať možno 30-35 minut, ale ja už som bol taký unavený z roboty ze všetkého, mm. že som šel spať. Hele, ja třeba repre vôbec nekoukám. Ako ja repre pozerám kvalifikačné zápasy. Mm. S Chorvátskom som neviděl vôbec, lebo som bol úplne že v robote. A... Mm. ako A s Maďarskou, to jsem cel pozerať, ale vyžel jsem 30 mm. minut a úplně ma vyplo, zaspal jsem, čiže konec. Každopádně oba tými sa tom tak momentálně, tomu viem povedať, <coughs> že máme to vo vlastných rukách. Postupujú prví dvaja. Čo se týka Slovenska, tam rozhodne zápas s Walesom. Pretože mm -hmm. potom máme ešte zápas s Chorvátskom vonku, to bude náročné, ale aj keď prehráme, nic sa neděje. A ešte máme Azerbajdžan, ktorý by sme mohli poraziť. A rozhodujúci mm -hmm. je zápas s Walesom, ktorý hráme doma. Já, no. A tak Česi... tí... mají to tiež vo vlastných rukách, ale neviem, aký majú program, popravde. Hele, taky nevím, ale mají mnohem lehčí skupinu. Reálně. No, tam prostě no. oni, jsou, oni, oni bojují s Kosovem o postup, jako. Tak. To je prostě... To že, to, že se, hej, ten postup jako měl být úplně jednoduchý, jo. tam je to jenom, že prostě teďka se prohrál s tím Kosovem, kdyby tam udělal aspoň bod, by to nebyl zázrak, ale prostě ten postup by byl úplně klidný. Už, už by byl skoro jistý. No právě, no. Takže to je jako docela škoda, ale já si myslím, že půjdou, že ta skupina je fakt hrozně jednoduchá, tam jako vlastně Anglie se suverénní, že jo. Ale kromě Anglie tam nikdo není. No. Tam jako reálně jako konkurovat Kosovo, Bulharsko nebo Černá hora, to jako kdyby se nepostoupilo, to už by bylo hodně na no. no, Slováci to mají dost těžší. No, to so pro. Tak vím si, že tam, že tam mají už jenom vel, vel se prostě silnej. A oni ani ty Maďaři jako nejsou úplně špatný. No právě. Takže určitě to mají, určitě to mají Slováci jako náročnější, no ale tak jim docela věřím, že by mohli jít, no. A fandím, aby mohli. Aby, hej, bylo by super, kdyby prostě Slováci i Češi byli na euro, víš co? No, išli by jsme. Asi jo, jo. <laughs> Asi jo. I když mě ty, víš co, mě ty repre jako moc netáhnou reálně. Když, ale ono zase záleží, víš co, mě netáhnou tyhle zápasy Kosovo a tak, ale kdyby se prostě hrál s Anglií, Portugalsko, Španělsko, tak to už je něco jiného, no. Kámo, já jsem vol na Slovensko, Rusko. No. Základná skupina Eura, No. lepší fotbalový zažitek asi Dortmund to teraz možno tromfol ale yeah. možno ani Dortmund to Je aj. Yeah. kámo, lebo Až tam bylo ja. prostě víš, zápas s Ruskom šadion 50 tisícový vlil 25 tisíc no. Slovákov 25 tisíc Slovákov, lebo 20 tisíc a z toho možno 15 tisíc Vandilo hej, teďka mi mě napadla jedna věc ještě koho dostal Bayern do skupiny ligy mistrů? Mm, nikoho zajímavého, to ten hem mm. mm. Hmm. Tottenham a jinak nikto zajímavý. Hmm, ale ten Tottenham bychom mohli dát. Hraje se někdy v decembri. Hmm. No to je jedno, to je jenom jsem také odběh, ale to bychom mohli spáchat jenom takhle výjezd, jako jen tak tam zpátky, jenom autem třeba, více. No. Ok, no a to je jenom jak si teďka mluvil, víš o tom, o tom Dortmundu, tak mě napadl ten Bayern. Jo, jo, no a... byl jsem na tom že na tom Slovensko, Rusko, ako povie si Rusko, bla bla bla, ale prostě atmosféra brutálna, lebo ti vrajím v kotli, za bránkou, 15 000 Slovákov možno a všetci fandili. Kámo, atmosféra ako hrom. To může jít z Old Trafford mohli z do prdele, aj všetko, kde som bol. Yeah. A verím tomu, že tak by to bylo presne, aj keby to bolo, keby tam bylo Česko alebo Slovensko, lebo tu atmosféru by Slováci Česi zrobili brutálnu, to mi mm. verím. Teba, tak to... Tak, teď jsi namotivoval. <laughs> Ako samozřejmě na větším zápase by to bylo ještě více mega, ale teda mm. Slovensko, Rusko, možno nič extra, ale masaker. Mm, mm, mm. Tak to zní fajn, tak to jsme mohli na nějaký jakýhle šampionát. No. No. OK. Šesté téma, můžeš povídat. Zase? No. Že teda ti přečetl iba nadpis, ty vole. <laughs> ale začal jsem téma. No ideš, choď. To se ty. počítá. Chod si ty. Manchester City má jako první klub miliardový kádr. Hm? <laughs> Máš co <čo> povedat? <laughs> uh, no, ve zkratce, jak koupili teďka Rodriho, tak hodnota toho kádru na transfer marketu je větší jak miliarda euro a druhý nejdražší kádr má, nebo kádr s největší hodnotou má Paříž, třetí je Real. Uh, jenom pro info, není to takhle neznamená to, že hráče koupili za více jak miliardu, ale znamená to, že hodnota těch hráčů, kteří jsou v klubu, je větší jak miliarda. Bez ohledu na to, za kolik přišli. Prostě některý hráči mohli přijít za 10 mega a teďka mají hodnotu třeba 60. Mm. Příklad, jo. Takže jenom, aby, aby nedošlo k nedorozumění a nikdo si nedohledával přestupy, tak to, a to že mají hodnotu 60 hodnota. milionů, neznamená, že nemůžu jít za 30. Přesně tak. Takže tak. Ale nějaké cigarety, tak dává to zmysl, že prostě mají najdražší káder. Jo, dává. Tak... Ty ofenzivní hráči, kteří mají nejvyšší hodnoty, jsou tam nejlepší. No to jo, no. Teď si vím, že máš prostě na, na lavičce, máš uh, Sané, Mares, Jesus. No právě, víš, mladí, to prostě... mladí jsou, jsou dobrý, mají vysokou hodnotu. Na no druhé nevící. straně nechápem, jako může mít United druhý nejdražší káder. United? No. A jo. What tam bude robiť vela to, že prostě hráči to... jako Rashford mají vysokou hodnotu, Pogba jo, vysokou Rashford, hodnotu. Jo, Rashford, Martial, že jsou mladý no, i když hrajou piču. No, že mají prostě vysoké hodnoty. Rashford s tím jeho zakončením... Plus, plus dechá má plus mm. vysokou hodnotu a Maguire tiež. No tak Pogba to tam a... dělá nejvíc, že jo. No. Hm. No. Ale jsem si to podívat na transfer marketě, že či... Podívej se No, to, by mě fakt zajímalo, jak může mít United větší hodnotu než Liverpool, to jako Či to není je len z nějakého iného výzkumu, alebo z něčeho. Aha. No je, transfer market sú iné, iné hodnoty. Jo? Uh -huh, to je z nějakého jiného, to není z transfer marketu, ale je to z, hmm. musí to být z něčeho jiného. A jo, tady bylo rekordní klubový transfer a já už, já už je transfer market rovnou. Uh -huh. <laughs> ok, ok. Lebo na transfer markete, keď si by si zobrali transfer market, že sa vrátíme k tomu, no. tak ak idem hodnoty, tak najdrahšie má City, ktoré má už 1,28 miliardy, mm -hmm. potom je Real, ktorý má 1,19, Barca 1,18, Liverpool vyše 1, Paríž tiež vyše 1, ale méně ako Liverpool, potom ide Spurs, Atletico, Bayern, Juventus, Chelsea a až 11. United. Čo dává zmysel? No, jako či dráva větší smysl, že by měli dražší káder než Liverpool, to absolutně nedává žádný no, právě. smysl. No právě, ale to bude asi nějaký jiný zdroj, tam to asi bude napísané někde. Mm -hmm. No jasné, jasné. Průzkum to CS Football Observatory zohlednil prestupil roku 2010 v pětích nejprestižnějších ligách. Že to nebude mm. nějaká hodnota, to bude, no, to bude to něčo jiné. To no jasný, nějaký no, prostě výzkum. Hey, hey. <coughs> ale tu je, že podle Transfer Transfermarket má spomědy České a Slovenské ligy největší hodnotu Sparta, necelých 40 milionů eur a Slavia necelých 37. To je, na Slovensku... úvod, to je, to je blbost prostě. Na Slovensku je prvním Slovan Bratislava 11,7. Hej, víš co? Sparta prostě v životě nemůže mít, nebo ne v životě, ale momentálně nemůže mít větší hodnocení než... Nebo no, ale když větší... se na druhé straně vezmeš, máš tam hložka, který má hodnotu aku, víš. OK, hložek dobrý, ale kdo jiný tam? No, to je jedno, ale víš, ty zvyšní hráčičky narobí nějaké sumy. Dobrý. Když tam máš jedného úplně uletěného, víš, ty vole, kámo, já se schválně podívám, kolik, kolik má hloža na transfer marketu. To by mě fakt zajímalo. Ale víš co, Slávě, tam má mm, zase součka, že jo? Len víš, <coughs> Ložeka jako, buduje, hložka... Ložek má 3,5 milionů, jako. No, tak to není nic extra, no. No, to bude mít 100% víc, víc souček. Souček má 7, a co je taky málo, prostě on by měl určitě... Sou, souček by za 7 by ho životě nepustili, že jo? <laughs> no, to je, když si vím, že král, který je horší, šel za 12. No. Pre, prej, prej za toho součka byla nějaká 20, 20 milionová a odmítla se. Pozrám Spartu hodnoty, hej? No. Tak oni tu mají těch hráčů takých 3 milionových, věš, tak asi toto ty sumy na výši řadně. Hložek 3,5, věš, Kanga 3,5, Dočkal 2 tu mají milionových obránců, víš, a to ti... Kámo, ty vole, třeba dočkal, ty vole, je 30, dva roky je zraněný, ty vole. Ty vole, že... trávník 3 miliony, jo. Ale to bude kvůli tomu, že uh, právě teraz přišel, tak aj tým se někdy toho to zvýší. Ten Hansko je ale dobrý, to mě, jinak to mě docela mrzelo, že odešel z té Fiorentiny, ty jo. No. To byla fakt škoda, to jsem úplně nečekal, že by odešel, ty jo. To, no, a že do Sparty. No, právě, no právě, no. Jak tak tam, tam vůbec hrál v té A je, je to, hostování, ale je to, je to s výkupkou, no. To nevím. A on tam hrál levého běka, stoperálně hrál vela. To nechápeš, když si vezme, že... A jo, hrál pětkrát, no. Boli 15 alebo 16 a nedostal šancu. No, to je on hrál jenom pětkrát, tak, tak to nic, no. No, ty vole, já ja se podívám teďka na slávy. tu slávy, to mě, to fakt jako mi nebere. že Sparta je teďka zase osmá, mají po osmi, po 8 zápasech jedenáct bodů, ty jsou úplně tragický. Mm, důvím, to vůbec, takže nevím. Já, já, taky ne, ale jenom, jenom vím, že prostě kámoši, co jim fandí, tak prostě jsou, že furt nadávají, víš? Aha. Já, já taky vůbec jako Česk, to je úplně mimo mě Česká liga, že? tak to víš. No, ve, slavě, ve slavě máš toho součka, teda 7 A pak jenom stanču a už Ty se zase hužba u na 3 mega, úplně přestřelený totálně. By za ní v životě nikdo nedal ty ve 3 miliony. Je mu 29 prostě. A je, a je, dobrý třeba na ty zápasy, jako zatažený obrany, vždy se tlačí. A mm -hmm. na velký zápas je tu Pandry, že by hrál. Že ani jako nehraje a je třetí, má třetí nejvyšší hodnotu a je mu 29. To je úletno. Ale u, víš, těch, to, u, těch, menších klubů, je to transfer market střílela. No, já vím, o to, to je úplně random, no. Když si víme, že prostě tady je třeba ten, že jo. Coufal, Bořil má jeden a půl, ty vole. Ty by ve spartě byly nejlepší hráči, ty vole. Maso, no právě, to je taky neastralené, víš. Hmm. Jo, ja, to je jako hodně random. Víš, nemají tady, odhad, no. podle mě vůbec. Na to, no to ne, no. Alebo možno tu sumu dají podle nějaké minulosti. A ja, víš, no. a, a tak prostě. Mm -hmm. No. Pojď Bruníka. Jo. Tottenham začal ro rokovat se Sportingom na konci letného prestupového období. Fernandez mal být případnou alternativou za To Jovaného jsem alčiný, alebo to je slovenský. Lo Celsa, ale já to přečtu neboj. Kterého však napokon Real Betis pustil do Londýna na ročné hostování s možností trvalého přestupu na konci sezóny. Ako všetci vie, keď to trenér za mňa spravil, za mňa spravil niekoľko ponúk. všetky podmienky vyhovovali, povedal Fernández. Nikdy, jsem som nemal, veľké, požiadavky. požiadavky. Mojím bolo zahrať si v Anglicku. Avšak Sporting nebol spokojný s ponúkonou čiastku za moje služby a já musím rešpektovať ich rozhodnutie. Sme ukrať slovenskou časť. No však práve, už to budeme musieť čítať. Aha, už to je na preskočku. Teraz máš Ramosa, potom v Česčine a potom je francúzsky prezident Albánec, je slovenský. Aha, no. vidíš, tak to si musíme všímat. A, tí, a. O, to je jiný, jiný level up. No, tak to vyšli jsme hore zase. Ty neuvěřitelné. No každopádně, kdybych si měl vybrat, jestli Fernandeše a nebolo Selsa, tak si 100% vyberu radši Bruna. Mm. A dost mě překvapuje, že, že to, to nevím, udělal jinak. Ale ono asi to bylo kvůli tomu, že, že Sporting a, ho nepustil. No a hlavně ten Losel jsou mohli jít na hostování s obcí. No právě. Víš, to je asi si myslím, že tohle rozhodlo. Víš, že tam Ne, nebude... pro mě rozhodlo to že oni to neprijali. Debo čítaj, co povedal A to viem, Sporting nebo ja... spokojný s ponúkanou čiastkou. No no, jasný, Čiže no oni to je. oni chtěli dát víc za Bruna, oni chtěli jim asi nějakou střelenou částku. oni se na to vysrali a radši zobrali Loselza. No jasný, no. Hm. Ale asi tím pádem víme asi povedať, že přestupovým cílem číslo jedna byl Fernandez. Myslím si, že jo. A zase to otevírá tohle dveře prostě dalším klubům, že jo. Arsenal, United, Chelsea. A i Liverpool, prostě tyhle čtyři kluby, tam by se hodil brutálně do té zálohy, jako. Ale nie. My máme Freda. Mají Freda, Chelsea nemůže nakupovat. Tak Arsenal vzal se Bajose, takže tam jako není co kritizovat. A u Liverpoolu si myslím, že je chyba, že ho nevzali, stejně no, jako u United. Víš, jakože on prostě by tam dodal kreativní časů prostě hřiště a ta, reál, reálně jim to prostě chybí Liverpoolu. Mysl, myslím si, že on by určitě, urč, určitě pozvedl ještě tu úroveň výš. I když mm. už teďka je samozřejmě Liverpool P jako výborný, velký favorit společně se City na zisk Premier League i ligy mistrů, ale myslím si, že ten Bruno by tomu ještě dodal takový ten šmrnc. Šmrnc šmrnc by tomu dodal. Tak jako by, víš co, týpek 53 zápasů, 32 gólů, 18 <laughs> asistencí. To a to je záložník. To je úplně, úplný, to je úplný nesmysl. A on letos má zase kolik? 2 góly, 4 asistence nebo něco takového? To vážně už stíhal? No, on, já jsem koukal na něj teďka nedávno, on má čtyři zápasy tuším a má dva góly a 4 asistence. Hmm. Telkomulet. Hej, on, je, on je neskutečný úplně. Já teďka musím na to podívat. No, čtyři zápasy, dva goly, čtyři asistence. Hmm, pěkně. To je šetrom v tě, minulou sezónu. Jo, no, je mu 25. Tyjo, ten má ideální fotbalový věk, ten půjde za, za dobrý nesmysl, no, v létě. Mm, ale nepůjde za úplně velké, tak 60 půjde, ver tomu. Myslíš? Mhm. Mm ty když dá dvakrát po sobě třeba... Lebo nemá taký, mla, ten mladěžnický hype, jako má tento, věš. To je pravda, no, to je pravda, že i už jako příští rok mu bude 620. Prostě nemá taký hype, jako má ten Felix ať, tak, ani, ani, ještě nemá velká v repre odohrané. No to ne, hej kam, ale víš, co je funny? že on nemá hype jako Felix, ale má trojnásobný čísla. <laughs> no, lebo je starší. No, jasný, no. Ten tak 60. Hmm. Já si myslím, že to, že to bude 80, Možná okolo není overený zem. ligou, víš, a není už taky mladý. To si myslím, hmm. že mu trochu vezme hodnoty. A i když má parádně čísla, ale prostě. Jako reálně takyhle čísla nemá nikdo. No jasno, tak, čo si. 32 kolů záložník, víš, jako těbe. To jako nemá vůbec nikdo, že jo. úplný úlet. že jo. se podíval, čísla má v Evropě, jo. No, to by mě zajímalo, či aj tam nějak duchcí. To by mohlo být dost rozhodující. Pojďme na minulou sezónu, jaký čísla měl právě v té Evropě. No. Pečkej, sezóna 18, 19. No, to nemá zase takový, no. Ale byla to jenom, a navíc to byla Evropská liga. 8 zápasů, tři góly, 2 asistance. A proti jakým superom hráli? No, úplně, no, zase neměli taky bullshit. Hele, jakoby komu dávali, jo? hrál s Arsenalem, tam za dva zápasy nic. Mm. Potom Karabach, tak jim dal dva góly. Pak tady nějaký Voskla, nebo Vorskla, úplně nějaký Bushi, tak jim dal dvě asistence a v Realu jeden gól. Mm. A zase proti tomu Arzenálu, hej, povedme si úplně Sporting, kde má životě na Arzenál, hej. No to ne, a hlavně to bylo 0-0 a 1-0 prohráli, že jo. No. A proti Villarealu 1-1 a 0-1 prohráli, že jo. Mm. Takže, takže tam, je, i kvalitě a... toho klubu, ale... Ale není to úplně špatný, není to takže by prostě v té Evropě propadl určitě, no. Určitě, ne. Tak když hraješ dobře v portugalské ligi, tak to už něco znamená. No Neznamená, znamená, že musí být úplně hvězda v Evropě, můžeš vyhorět, ale má to určitě nějakou výpovědnější hodnotu, jako keď přijdeš, já nevím, prostě, nevím, talent zo Švajčiarska. Yes, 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 yes. No. souhlas. Hmm. Takže mám jít teďka já, když je to české. Ano, jo. Česku, Česku, tému jdeš ty. Uvědomím si, že už začínám pátou tému v řadě, jo. <laughs> <laughs> Sergio Ramos, můj oblíbenec, vyrovnal Kasiase. <laughs> Prvou větu, <proč> zase <laughs> Dokázal vyrovnat počet reprezentačních startů kolegy Ikera Kasiase a stal se tak nezapomenutelným. Za národní tým odehrál už 167 utkání a k tomu řekl, rekordy jsou k tomu, aby byly překonány. Doufám, že tento moment a nadšení mi pomohou dosáhnout 200 zápasů, což je můj cíl. Kámo, 167 no. zápasů za Španělsko, to je úlet To je masakrno a reálně. 33 zápasů by ještě ty, jo, jsi kolik odehraje vůbec reprezen, v reprezentaci za rok zápasů? kolik odehraje? Tak dejme tomu, že kvalifikace se hraje jesení-jeseň, jakože jeseň, hraješ se v jeseň, se začne, hmm. potom hraješ něco před letom a potom končíš kvalifikaci v letě. No. A hraješ 10 zápasů. Ty tři roky v repre. Ale potom máš mistrovství Evropy nebo světa, kde o možno dalších 8. Chápeš, no, záleží, no. jak postupuješ, no. no tak Španělsko nemá problém postupit, hej. Hmm. Tam nějakých 8, do toho máš nějaké přípravné zápasy, ještě před Evropou, věš, počas reprezentační prasávky. Jako mohl nějaký... by to teoreticky zvládnout těch 200, no. Hmm. Tak jde o to, kol... kolko má rokov Ramos? 33? 33. <laughs> A na, ale takhle, ono jde o to, že má 33, ale Španělsko jako nemá žádný nějak extra jako nový stopery. Víš, je tam on piké a spíš si myslím, že skončí piké než Ramos. No, asi hej. Který to snad i řekl, že, že tohle euro by snad měl být poslední nebo něco Schválně jsem dal Rámosa a jen si tak kolko kolik tak zápasů za rok. On dá ne, co on není skoro. Ale když si to vezmeš, hej, v od kolik, možná 20 rokov? No. Debutoval v 2005, to je 14 rokov. No. A za 14 roku dal 160 zápasov, to znamená, že dal, dajme tomu, 12 prieměry za rok. To jo, no, ale nemůžeš brát, uh, jakou Ten pozici úvod. měl na začátku, že jo? No, to je pravda. Víš, na začátku nehraješ, nebo chodíš z lavičky, občas hraješ, občas ne. A teď už má tu pozici, že, že je tam prostě jeden z lídrů. No, kámo, ale hrál bych hrál i v úvodě. <laughs> jo? Má tu pár, že skládal the squad, ale jinak hrál. Uh -huh. Uh -huh. No, tak to je fajn, dobrý pro něj. <laughs> Ale ja, ja si myslím, že reálně by to jako mohl dát. No. Dajme tomu, to možný. rok 2010, to už je také, že hraješ, nie? No. A mal tu jeden zápas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. 2010 mal 16 zápasov, do jedného priateľského nenastoupil, ale to byl ten rok, keď boli majstri světa, či hrál maximální počet zápasov. Aha. A byly jich no, 16. Re Reálně to je prostě, dejme tomu, ty, klidně ty 3 roky. Jako, teoreticky no. to může stihnout za 2, kdyby prostě dal. Víš, ale spíš 3 roky to vidím, no, ještě. No a to by ještě na tom euro museli jít ďaleko. No jasně, no. Čiže tak. Uvidíme. Teraz má zatiaľ iba 2, 4, 6 zápasy a ešte odohrá Max 2 tento rok. Mhm. hmm Čiže iba 8. Mm-hmm. To není moc. 200 pre mňa Unreal. Ale nejakých 180... Pejď, mm -hmm. si myslím si, že viac nehrává. No ono, ono záleží, jak, jestli přijdou nějaký nový stopeři, víš co. Gerámo sice dělá chyby a tak, ale zase je lídr toho týmu a ono tam potřebuje nějaký ty zkušený hráče a nemůžou těšení skončit najednou, no. Ale uvidíme, uvidíme, já jsem na to sám zvědavý. No. Mně napadá, má žádný španělský stoper, to je fakt. Hm, mm, právě. Tak mě napadl ten Hermoso, který šel teďka do Atletika. Mm hm. Ten je zajímavý. Ale toho vidím jako náhradu za Pikého, ale druhýho tam zatím nevidím. Ale možná... Někoho zabudáme když... možno. Určitě, určitě 100% na někoho jsme zapomněli. Nebo jako není možné... Ale na jako možná tak z hlavy, když napadne nikto prostě z fleku. Mm. Není jenom to je hermosop, že jsem dělal video o atletiku, že jo. Ale zase to není víc, co my primárně sledujeme faktu Premier League. A jasně máš přehled o těch ostatních týmech, a nemáš to tak detailní, nebo ani jeden z nás jako v Premier League. A takže je možný, že nám do komentářů nám třeba někdo hodí víš co jméno někoho, na, o kom třeba víme, jenom jsme na něj zapomněli. No, alebo to urobím rychlejší já a najdeme si to. To taky můžeš. Idem na to. Možno v nejakom Německu, alebo niekde už niekto hraje prostě a to zase neznamená, že posadí Ramosa, haj, to je druhá věc. Presně tak. Tak dal som stoper a pozícia stoper, hej. Či španiel a pozícia stoper. Stoper a stoper. To je stoper, který je na stoper a <laughs> no, první stoper je Pique, druhý stoper Inigo Martinez z Bilba 28 Taky není nejmladší už, ne? Ale... 28. No, si ho pamatuju jako talenta, když, mu, když... a hrál defenzivního záležníka ještě. Potom máš právě toho Hermosa a potom máš nějakého borce, kterého nepoznáme v životě, nehrál za Španělsko volá sa Jeraj Alvarez, 24 rokov, tiež Bilba, ale nehral. Ale reálne, keď sa pozrieme na stopérov, ktorí majú nejaké zápasy za repre, tak Pique 103, Ramos 167 a potom ideme, hej, Inigo Martinez 8, Hermoso 5, Diego Jorente zo Sociedadu 5, hmm. Mark Bartra 14, Nacho 22 a no, Unai Nunes, a Unai Nunez 1. Inak nemáš hmm. nikoho. To už jsou jako nezajímaví hráči, prostě více. No, lebo keď si vezmeš tak prostě 20 minutky tam bol ten vajecho. No, ale ten... Ten nič. Nic, ale to zase to neznamená, že jako nic, že skončil. Teďka šel do Wolves. A uvidíme, jak tam se prosadí. No, hej, ale jako keď si vezmeš ta generaci, no, no nemáš tam, hej. Nemáš, nemáš, no. Čiže... Uvidíme, no. Alebo reálně se nebavíme o tom, že asi Barta někdy preskočí Ramosa víš, no. ale zase ty, ty, tá nová vlna, hej, máme tu nějaký ešte, nějaký Jorge Mere, 22 ročný, Vajecho 22 ročný, mm -hmm. Francisco Montero hraje v Deportivo, ako ono, to je ono to roka. je, no, ono to je občas rýchly, víš, že Nějaký hráč vyskočí a najednou ani nevíš jak a už prostě braný jako top No, no, no. Ale je to prostě nějaký Unai Nunez, který aktuálně v týme Španělska má 22 rokov. Aha, hej. aha a je okay. za Bilbao, tak to je asi celkom fajn. Uh -huh. To není špatný. Ale či dokáže preskočiť Ramosa v priebehu tých dvoch rokov je otázne. No. To uvidíme. To uvidíme. To ano. Můžu já ja slovenský nebo chceš ty? Zase slovenský? Aha, to že jsme byli při No. Idem já. Ja. <laughs> Francouzský prezident sa Albáncom ospravedlnil. Štart futbalového zápasu kvalifikácie Euro 20 medzi Francúzskom a Albánskom museli o niekoľko minút posunúť potom, čo organizátori zahrali hosťom nesprávnu hymnu. <laughs> Albánci zahrali pred výkopom hymnu Andory a tie nechtěli nastúpiť na duel, kým nebudú počuť tú svoju. Vôbec to nebola maličkosť. Hráči nechtěli nastúpiť. Situáciu po zápase zachraňoval kauč domácich kde Šám, ktorý sa ospravedlnil svojmu náprotivku. Takéto veci by sa nemali stávať. Chápem, v aké pozícii boli Albánci a je úplně normálne, že sme museli počkať na ich hymnu. Počas duelu si totiž místní hlásač, chtěl popětol Albánsko s Arménskom. No a je mm -hmm. Albánia a Arménia. To jisté. No, uh, jako by stane se to, ale není to asi něco, co by se mělo dít. No, já si myslím, že dostal dobrou bídu ten hlasatel. Ty, Ty vole, že a... daš do, do Google, ne? prostě. No jasný, no. Tych, Albánia, ne. Andem a jdeš. No, asi jenom takový jako info, taky k tomu asi moc toho neřekneme, ale myslím <laughs> yeah, si, no. že z toho dobrou bídu, no. Jest, jestli ho nevyhodili náhodou, možná i potom, tyho, ty také dojebat, ty reprezentační zápas, to nechceš. No je. Takže tak, desátý téma a Marek Reus chce přesvědčit Haverce, aby přestoupil do Dortmundu. No. Udělám vše proto, aby Havertz přestoupil do Borusie. Přesně tak, jako jsem to udělal s Brantem. V přesvědčování Kaje mám velmi silné spojence v podobě právě teďka je to Němec. No. Takže Julian Brandt. Julian, tak. Julian. Hej, mě stejně, já když vidím Julian, tak bych se někdy řeči řekl Julian jako Španěl, víš co? <laughs> Že to. to je opět, to vůbec není německý jméno. Já A bych jsem pročítal Julian. <laughs> no, Jo, jako Julinho. No to je jedno. No každopádně prostě ve zkratce Royce říkal, že ho chce přesvědčit, aby šel do Dortmundu. Mně to přijde jako Unreal. On, on, je obrovský talent a nemyslím si, že by mohl jít do Dortmundu. Víš, že... Kámo, už se minimálně 90 mega. No právě a hlavně on, on, půjde buď do Bayernu nebo mimo Německo. To nikdo, Dortmund ani nemá peníze, že jo. Nikdy někdy bavíme se o tom. Havertz hraje AMK, po případě hra... zahrala z Skrýdla. Hmm. OK, je to AMK. No. Kde by, a proste ako vieš, reálne sa baví o tom, že proste pustia Sanča no. za reálne prachy a kúpia Haverca. To je jediný spôsob. aby mal Havertz ale... Haverc ambície ostať v Dortmunde, jít do Dortmundu. To je, to je úplná blbosť, že jo. Je... Ale chápeš, ako to dáva zmysel prostě, Predáš Sanča za 120 mega, máš veľa prachu, kúpiš Haverca. OK, že jakože, aby ale pojďme si úplně... Já, to chápu, odejde, to je jasný. Ale spíš mi jde o to, že Dortmund by podle mě spíš měl jít tím stavem, že koupí nějaké hráče za 30, za 40, který to opravdu se střelí, než kupovat Haverce, který ho koupí za 90 a pak ho prodáš za kolik, za 120? No. Víš, jakože... To mi nepřijde úplně. A, je jasný, že ho prodáš, jo. To, není o tom jestli, ale jenom kdy. A prostě Haver hraje na děske. Koho by tam nahradil? Právě Abo Royce by hrál v útoku, Alcácer by nehrál. Těžko povedať. No, je to otázka, no. Každopádně by si Marko Royce odstřelil už definitivně svojho kamaráta Geceho. No, myslím, že to asi jako už s tím je smířený posledních pět let. <laughs> A tak, no. Každopádně Havertz je strašného vedo. No jasný, to je hrozný typek. Já si myslím, že on reálně buď skončí v Bayernu, což mi přijde jako hodně pravděpodobný... Bude, pôjde do Bayernu za Millera. Ne, já si myslím, že za Kutýňa, který se Ale myslím tak, že vytlačí Milera. A to bude taký hráč, který ho odstaví na druhou kolej. A no to je, jako to je možný, klidně, ale já si spíš myslím, že on, prostě bude přímá náhrada za Kutýňa, který se nekoupí po sezóně. No Kutýňa se nekoupí určitě, to jsem povedal už na začátku. Kutýňa se nekoupí, přijde Havertz a samozřejmě přijde i krydělník, to se asi zhodněme. Což znamená, ale že ho neodstaví Miller Havercel ten křídelník. No ale Miller minule hrál už je na desiatke. I když byl kutýň v týmu? Ano. Ty vole, to jsou retardy. Sice nevím, či už tam byl Kutinho, alebo nebyl, ale prostě hrál na té diske. Hmm. Čiže... Asi tak. Prostě no. nahradí Němec z Němca. Okay. ok, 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 ok. Z rychlosti 35 km je najrychlejším záložníkem ligy. No, celkom rýchli na to, že má asi 1,90 m. Hmm. <laughs> A je to vlastně první teenager, který nastříl 17 gólů během jediný sezóny v Bundeslize. Takže no, schoval Sancha. To, to je taky hrozná raketa, ty vole. 17 gólů je fakt ránec jako na záložníka. No to, to je sice ofenzivného, ale keď si věříme, že já ja, ja Ture dal v Anglicku 20 a byl vynášaný do neběs. Přesně, no. A on dal v 19. roku 17. Ok, možnost trochu slabšej lige, ale Aha. zase v dost slabšom týme, jo. v City vyhali titul. No jasný. Tak jakože, pff, pěkně. To je jiný styl, no. Máme tady jedenáctý téma a Fekir promluvil o nezdařeném přestupu do Liverpoolu. Snažil jsem se, aby mě to nikdy ne nijak neovlivnilo, ale v mysli jsem na to pořád, nebo v mysli jsem to pořád měl, i když jen podvědomě. Říkal jsem si, že je to prostě osud. Pořád na to občas ještě myslím, ale nemám žádný výčitky. Jaká je pravda? Ani já sám to nevím, přísahám. Prošel jsem zdravotní prohlídkou a Liverpool pak vycouval. Chtěli, abych si myslel, že je to kvůli kolenu, ale když jsem absolvoval další prohlídku, tak si myslím, že to byla jen výmluva, kterou potřebovali najít. Hmm? nevím, tohle nemůžeme mi hodnotit, nevíme prostě, co se tam dělo, proč se to stalo, nějaký důvod k tomu asi měli a myslím si, že by ho nebrali na prohlídku v momentě, kdyby ho nechtěli. No. Hm, Takže nevím, do tohle bych asi úplně nechodil. Ale máme tady ještě příklady hráčů, kterým v minulosti vstupní lékařská prohlídka vlastně zničila angažma, nebo respektive kvůli tomu angažma tam pak nešli. Uh, šik do Juventusu, Valdés do Monaka, uh, do Monaka Van Nistelrooy do, United. United. ale potom se ten přestup nakonec stal, jenom o rok později. Ale nevím, či rovně neprešel zdravotnou prehliadku, ale nevím, či si nezlomil nohu, alebo no, něco no, s kolenou, nebo něco také. No. Měl zlomenou nohu, ale tak tím neprojde zdravotní prohlídkou, že jo? No jasně, tak je tam máš barle, tak prostě jako. No, jasný, no. Uh, Arnautovič v Chelsea. Uh, Demba, Dembaba, Dostouk, ty Dostouk, a Remy do Liverpoolu. Takže spoustu, spoustu zajímavých hráčů. Takže tak, po dvanáctku. Česká téma. A to jsou všechny české tady už. Ale na lepším kvalifikačným strelcom. 34-ročný Ronaldo prekonal ďalší rekord, když proti Litve strelil 4 bránky a tým sa stal najlepším kvalifikačným střelcem o Euro. Se svými 25 gólmi prekonal Robyho Kina, který ich za Irsko repres nasazil 23. Ronaldovi chybí na 16 bránek vyrovnaní rekordu Aliho Daj... To je nejako blbé vysklňované, ne? Vyrovnaní rekordu Aliho Dajovi. No, no to je typ, no? který za iránskou reprezentaci vstřelil 109 CR7 <coughs> ve 160 zápasech nastřílel 93. No, překoná so, to určitě. Je to dost možné. Já jsem o tom přesvědčený, absolutně 100%. Jinak těch 93 gólů dal proti 40 superom, to nevím, či věš. Těch 93 čas... gólů proti 40... 40 superom. Oh, shit. A hmm. celkovo ten, ten gol proti Litve bol proti 150. súperovi, proti kterému se presadil, ale v rámci aj klubovej úrovne. Čiže už 150. Tím klubom alebo národným týmom prostě strelil Ronaldo gol. A má tam ještě 54 hetriku. To je tiež pekné. To je pešpatný. Už se staly horší věci, než že tvoj hráč 3 54 hetriku. No jasné. <laughs> Uh, ne, prostě je to frajer, já si myslím, že to překoná a najde si zase nějaký nový rekord, který by mohl překonat. Potom tady Budem máme... Budeme robit Ronaldovi jinak video v středu, vidě. Jo? V středu alebo útorok. Jaký? Uh, to je ta oddychovka, že jsem ti rozprával, že musím něco napísať jednoduché. Nakonec to už tak jednoduché nebylo, lebo jsem si musel všetko prekladať. Aha. Ale jsou to také, že nejlepší výroky Ronalda a tak. Uh -huh. A už to akurát teraz jsem to dopisoval, chýba mi tam možno 5 riadkov dopísať, ale je to také, akože páči sa mi to, jak jsem to napísal, je uh -huh. také dosť, podle mňa to je dost motivujúce, lebo ty výroky Ronaldo jsou většinou také na motivování a tak. Uh -huh. Takže je to celkom fajn. Aj takú celkom peknú to má a všetko, čiže je celkom uh -huh. dobré to okay, Som 13. téma a bývalý brankář Chelsea Mark Schwartz si myslí, že Decheovi by v posledních, nebo že Decheovi v posledních měsících upadly výkony a je možný, že Soklu prozhodne prodat. Bývalé výkony vám pomohou jen do určitého bodu. Když se ale podíváte na jeho výkony v posledních 6 měsících, jeho průměr se ani nepřiblížil k tomu, kde byl v minulosti. Když se, zaměříte Když se na to zaměříte pozorněji, zjistíte, že mnoho gólů do brány Manchester United padlo právě kvůli chybám Davida. A je jich pravděpodobně více než za posledních 6-7 let. Konzistence je slovo, které bych s ním ve spojení v posledním čase vůbec nepoužil. Já tak. s tím souhlasím. No, ale jakože, že by těch golo bylo až tolko, tak jako bolí možná 3. A pff, jsi blázen? Za 6 měsíců? No. Tak to 100% víc, jako? No, mě napadnou 3. No, mě, já si teďka nespomenu, jaký to byly zápasy, ale vím, že min, minimálně prostě 5. A to je, jako myslím si, že. Že tam byly, víš co, pět takových, že to byly vysloveně jeho góly, ale potom další takové to, že u Dechy čekáš, že to chytne. Mm. A nebyl to gól. Ale jakože dost jsem se zasměl na nadpisom, že se ho rozhodnu prodat. No, velmi času predávat nemají. keďže Dechovi končí zmluva za 10 měsícov. 8, 9. Mm -hmm. Počkej, končí mu hned po sezóně nebo až po té další? Po sezóně. Aha. <laughs> ale druhá okay. věc je, že prostě... Decha je velmi blízko k podpisu nové zmluvy. Mm -hmm. Dokonce to už včera dávali dost tak jakože intenzívně a tak, čiže. Tak oni ho nemůžou prodat reálně, víš co? Myslím právě, a... že ako to jsem se jako zasměl, že ako ho můžu prodat, oni ho můžou pustit, alebo v januári strelit za 20 mega. No jasně. Ale oni ho reálně ani nemůžou, On má prostě moc velký jméno a momentálně tak v takili, že prostě potřebují ty velké mena tam udržet. Decha a ostatně. Já jsem víš, mu i... o tom. No já taky určitě. Aklon ten, stranu... ten pokles formy to trošku zjednodušil ten podpis zmluvy, ale možno právě ta nová zmluva ho trochu opět nakopně. To doufám, no, protože jinak pokud ne, tak bych byl i rád, kdyby potom odešel asi. Hmm, tak to asi, nezhodněme se, ale... No za mě pokud bude chytat tak, jako chytá poslední rok, tak není ničím speciální. On předtím měl, měl prostě hrozně, hrozně dlouho, chytal skvěle, ale reálně, když se podíváš na, na, ty, na prostě ten poslední rok, tak tam jako fakt to, to bylo několik gólů a vůbec jako si není jistý, že jo. Což je, což je pro mě asi největší. Já si myslím, že ta nová zmluva bude dost takým tímto. Snad jo, no. Dost no, no, to je, si bla, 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 blbosti, odchody, tak. Hele, jenom tady máš v minulé minulý sezóně čtyři góly, který vedly ke gólu. Mm -hmm. Vys, jakože vysloveně jeho chyby. 2, 2, 18, 2, 19. Mhm. Mm takže to je tady nějaká jako oficiální stránka a to občas se ještě právě počítají taky ty zákroky, který jakoby dech já měl chytit, ale normální brankář prostě ne. Tak, tak ty tady v tom vůbec nejsou, že jo. Ale čtyři měl jakože vysloveně jeho. Takže tak, jdem na otázky. ale mm, jdem, ale budem ti tady jak jsem ti rozpovedal. No, pohodička. <tudí> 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 Mal som to radšej povyberať. <tudí> uh, měl, by, měl by byť Lacazette ve francouzské reprezentaci a hrál by tam? Jako Aktuálne sa zranil Lacazette, to treba povedať, ale ako mm -hmm. z dlhodobého hľadiska. Určite. Miesto Žiruda, asi zhodneme sa. No jasné, no no Ale tak Dešam práve to svoje prostě. Lemar na ľavo, Grisma to... na desiatke, žirut v útoku vysoký, velký. No no. Žiru drží jsou svoje oblíbení útočníci. Ty pič. no. <laughs> Jak byste zrodili týmy TOP 6 anglické ligy na základě kvality kádru? Berte v potaz i náhradníky. Mám já nebo ty? No, můžeš ty, potom půjdem já. City, Liverpool, Tottenham. <laughs> Teraz z těch trochu troch tragédov <laughs> Asi Arsenal. United Chelsea za mě. Asi, asi jo, asi United Chelsea, no. Je to tam jako dost na hraně. Ono zase záleží, jak to bereš, no. Ono prostě... Víš co, hráči jako Rashford sice jako jsou furt hypovaný na potenciál, ale reálně ty výkony nepředvádějí teďka Abraham, no nevím, hele, já, já bych třeba, asi, asi, za, asi, spíš bych dal United před Chelsea kvůli Pogbovi jenom prakticky. Mm -hmm. jinak, jinak ale na druhé straně jako hráví, jsou tam hráči, kteří jsou hypovaní a už nějak nepredvádzají ty výkony, ale mm -hmm. na druhou stranu v Chelsea jsou hráči, kteří ještě z dlouhodobého hlediska neukázali skoro vůbec nic. Souhlasno. Protože tam čas. vlastně nevíme, co máme čekat. No. Přesně tak, čiže no, to je také dost ale dal bych mm. asi to United před Chelsea. Asi jo. No, tu je taká celkom dobrá otázka. Další od tohto pána. Rozoberte brankářské dvojky top 6 z vašeho pohledu. Ako se můžeme bavit o tom, kdo akú má dvojku. Hmm. Tak shodneme se asi, že United tu má nejlepší. Romero je skvělý no. Liverpool tam má Adriana, který chytil hmm. jednu penaltu, byl vynašený do nebies. Je to průměr, vlastně nic extra, ale není špatný. City. Tam je brávo, ještě asi furtné, ne? nebo je zraněný. Nevím, či je zraněný, ty kokse, já nevím. On byl, on byl dlouho zraněný, no, ale prostě bra, bra, Bravo je podle mě taky výborný. Myslíš? Jako, na, jako náhradník určitě, 100%. No, jako náhradník, hej. A oni tam mali toho Srba, alebo Černé hory, Murič, no, alebo měli, měli a... mu, Murice? No, měli tam toho Murice, ale to bylo jenom kvůli tomu, že byl Bravo zraněný, prostě třeba... A on teda, třeba třeba. myslím, hostuje. No, protože se Bravo uzdravil. No. Mm. Tottenhamu dělá, dělá dvojku pořád ten nizozemec. Kacaniga? Ne, ne, ten, ten, ten tam je, ale ještě tam je ten, piče, jak chytal ve svoncí. Form? Jo, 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 jo. Ale on tam dělá dvojku, nechytá tam už Kazaniga? Je to, je to možný, že, že, už, že už to vyměnili. Ale ono je hrozně Kalo, těžké Form hodná, tam už ani je, dobré vravím. No, ono... Je dvojka. Yes, yes, yes. yes. Ono, je hrozně těžký hodnotit ty dvojky, když oni skoro vůbec nechytají více? No právě, a hlavně, když máš bránky Jorisa, tak ten se bránka ani dostane pro do bránky. No právě. Ten Romero si zachytá aspoň něco, čiže... Jo, no. Dá se to. Ne, já bych asi dal jako Romera jako nejlepšího. Tak ten Romero se bavíme asi o tom, že je asi nejlepší dvojka možno. Na světě asi, no. No, když si vezmeš všeobecně ty brankářské dvojky, alebo brankářské dvojce, mm -hmm. tak z dlhodobého hlediska má United asi nejlepší brankářskou dvojici. OK, dejme až teraz teď jsme se i před bavili, to je pravda. Ale keď bereme nějaký horizont nějaký dlhodobý, Tak to má 3 jo, tak... jo, to je ono. Dejme tomu třeba poslední 3 roky tak jo. Tak to má nějak takú brankarskou dvoj. Nikdo. No, no jasný, to je, to je ono, to souhlasím. Takže jo. Mm -hmm, to my se bavili. Je podle vás možné doceli to, aby si fotbalová komunita ověřovala informace a neržešili se... Stokrát vyvrácené nezmysly. Ne, je to nereálný. Je úplně vážně to myslím. Vzdali jsme to asi, my? Ne, no, já jsem to nevzdal. Já, já, já věřím, že lidi, kteří na nás koukají, tak, že si to nějakým způsobem řeší, že si to dohledávají, anebo <coughs> spolehají na to, že my to dohledáme za ně. Víš, že já jsem robil teda nyní, tu nejlepší pa... jedenáctku volných hráčů. Ano? Prostě koment mě Odoj už zmluvu na pět rokov, lebo to bylo napísané, věž někde. Aha. Alebo, veď, alebo napísali veď, vydech a už je předložil zmluvu. Aha, aha. Prostě, nie? Jasně, já neříkám, že všichni, ale já, já, já jsem přesvědčený o tom, že některý lidi, který nás sledují, <coughs> tak už takýhle věci dělají, že už si to dokážou sami ověřit, že jsou dostatečně inteligentní na to, aby ty informace dokázali pochytit i trošku jiným způsobem ale drtivá většina v žádném případě. Jakože, a už vůbec ne lidi, kteří třeba nekoukají na naše videa. Jo, protože nikdo, nikdo jiný ti jakoby, ty informace nějakým způsobem nějak nedohledává nebo tak. Takže mhm. je, to, je to úplně jako no, absolutně stoprocentně nereálný, že by se stalo, že byste to všichni dohledávali. To, jako, to určitě ne. Jak jsi spokojený s růstem kanálu? Teraz zle, po poleky to trochu išlo dole, to se si shodněme. Jo, jo, leto bylo dobrý, leto bylo fajn, to vyrostlo hezky. Tam a... byly ty přestupy, špekulace, sme tam dávali paradoxně a tak. tak, tam mali věda views, to šlo hore. Mm. Teraz to trochu zastalo. Trošku se to, so, ale asi fajn, já ja si myslím, že nějak tak postup, postupně to jde nahoru, já ja jsem docela jako spokojený. Máme 31 tisíc. No, je to fajn. Kdyby, uvi, uvidíme, kolik prostě stihneme do konce, do konce roku, no. Hmm. Tak to nějaký mohlo 33 max. Kdyby se dalo tyho 35, tak by to bylo skvělý, no. Ale je to taková už velmi vysoká laťka. Jo, jo, je, no. Má, máme na to vlastně dva a půl měsíce, no. Ale to by bylo super. Kdyby pálo třeba 35 do konce roku, tak bych byl velice, velice spokojený. A zároveň i Instagram, Instagram jede fajn, tam prostě ta aktivita je dost velká, takže já, já jsem jako... A tam jsou I dobré konec. jakože také ty informace a tak. No a jestli právě šíle, tak na tom Instagramu, to je taky dost. A tak no. Takže asi, asi dobrý jakoby, není to žádný úplně extra hype, že bych si řekl, je to skvělý, je to fantastický, ale je to v pohodě. Hmm. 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 Chystáte se na zápasy Slavie po případě Slovana v Ligě majstrov respektive Evropské ligy. Um. Já přemýšlím na tu barcelonu, že bych šel. Ostatní zápasy určitě 100% nepůjdu. To, takhle kdybych byl v Praze, tak Jenom, Jenomže pro mě když jdu na ten zápas, to znamená, já jakože ty se dřív dostanu do, do Francie než do Prahy ty vole. Přes D1. <laughs> jo, takže prostě to je, je to je to extrémně. Víš co, já tam jedu. Tam jedeš dva a půl, dvě a půl hodiny busem. Nakonec to jsou vždycky 4 hodiny. Jo, takže asi jako z největší pravděpodobností, nebo ne z největší pravděpodobností, ale určitě na ty zápasy nepůjdu. Na, na, Barcu bych asi rád, na Barcu přemýšlím, že to je fakt jako velký, velký tým a ha, chci okolo. vidět Messiho. Který tam takže... bude, hmm, uvidíme, jak se bude vyvíjet ta skupina. Ale, ale na, bar, na Barcu bych asi jel, Přemýšleli jsme právě s kámošem, že bychom počkali někde u hotelu, že bychom to zkusili zjistit nebo tak. Tak uvidíme, jak to dopadne. Víš, že by se dalo zjistit, kde by třeba byli nebo tak, kdyby by se dal odchytit někdo z těch hráčů, to by bylo top. Ale uvidíme, jestli něco takového vůbec bude reálný, no. Jestli vyjdou nějaké informace ven nebo tak. No, tu ještě byla jedna taková je celkem dobrá otázka, myslím, že po... No, nějak dobrá otázka, ale prostě zatvoríme to blbost, <laughs> No, otázka je, pokročuje na ňu, nebudem ani odpovedať. Koho by ste si prali do United jako nové číslo 7? To je prvá, akože čas otázky, bla bla bla, to je hmm. asi jedno. Skončilo leto, ale pokračovanie otázky. PS, pozdravte moji mamku do videa. Zdravíme mamku. Ahoj mami. Ahoj mami. Dobrý? Dobrý. Tak to jsem rád. Fám, že mamka je spokojená. A já. <laughs> no, mámku jsme potěšili a můžeme dneska vyfinišovat Určitě. Takže se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zítra vlastně, bude rozebráno Jo, jo no Tak koukejte, papá pa. pa, pa.